Hezký den, dámy a pánové. Mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u další epizody, ale v Security Castu. Po Garminu další velkou korporací, kterou postihl ransomware útok, se stala společnost Canon. Tentokrát se jednalo o ransomware Mace. Ve středu tento útok ovlivnil většinu jejich služeb, včetně webových stránek a nějakých interních systémů. V 6 ráno tamního času společnost Canon poslala interní oznámení svým zaměstnancům, ve kterém stálo, že se společnost Canon potýká s rozsáhlými systémovými problémy, které ovlivňují více aplikací, včetně Microsoft Teams, e-mailového serveru a dalších systémů, které v tuto chvíli nejsou k dispozici. Skupina Mejst tvrdí, že se jim podařilo z interních systémů společnosti Canon odcizit až 10 terabajtů dat. Žádné další technické detaily, například počet zašifrovaných zařízení či výši výkupného, ale skupina nezveřejnila. Podle interní zprávy mířené zaměstnancům v sobotu si Canon najal externí společnost, která se zabývá kybernetickou bezpečností, aby jim pomohla při zotavování svých systémů, tak uvidíme, jestli to vyřeší stejně jako společnost Garmin, nebo jestli zkusí hledat jinou cestu. Každopádně není to jediná společnost, která utrpěla útok skupiny Maze, Je to tak? Je to tak, historicky tahle ta skupinka cílila na velké množství různých organizací. Za zmínku stojí v souvislosti s tím minulým týdnem dvě společnosti LG a Xerox, které byly kompromitovány dříve v tomto roce. Proč stojí za zmínku? Protože operátoři ransomwareu Maze, tak jako mnoho jiných ransomwareových skupin, v současnosti nejenom, že kompromituje ty cílové systémy organizací a zašifruje data na nich, ale zároveň ta data scizí ještě před zašifrováním a následně se pokouší získat to výkupné nejenom hrozbou toho, že organizace nebude schopná rozšifrovat svá data, ale zároveň hrozbou, že její data budou zveřejněná, pokud nezaplatí. V případě Xeroxu i LG se zdá, že nezaplatili a tak operátoři ransomwareu Maze minulé úterý publikovali téměř 76 GB dat patřící těmhletěm společnostem. Jednalo se o zdrojové kódy firmwareu a další technickou dokumentaci. Skupiny, jako je ta okolo ransomwareu Maze, tradičně kompromitují cílové organizace pomocí specifických útoků, konkrétně útoků na její perimetrová zařízení. Může se jednat o špatně nakonfigurovaný server, který umožňuje RDP přístup, nebo třeba o VPN službu, kterou daná organizace provozuje. V souvislosti s těmihle typy útoků stojí za zmínku balík dat, který byl publikovaný na ruskojazyčném hackerském fóru minulý týden. V rámci tohoto balíku byla zveřejněná data týkající se přihlašovacích údajů k více než 900 Pulse VPN systémům. Jedná se o systémy, které mnoho organizací používá jako takové perimetrové přístupové body pomocí kterých se může uživatel dostat do interní sítě, respektive získat přístup k interním systémům. Zveřejnění tohohle balíku je pochopitelně vysoce závažné pro ty organizace, kterým cílové systémy v tom balíku změněné. Patří. Je to z toho důvodu, že v rámci těch dat byly zmíněné nebo byly uvedené přístupové údaje na úrovni administratorské i uživatelské pro všechna ta zařízení a zároveň také některé z tokenů užívané pro vzdálený přístup. Ten balík se zdá být. Původně vytvořený na přelomu června a července letošního roku a pro vytvoření toho balíku, respektive získání dat, která v něm jsou, využil útočník zjevně zranitelnost CVE 2019-11510. Jedná se o zranitelnost v Pulse Secure VPN systémech, která umožňuje v podstatě vyčítat libovolný obsah. Který je v rámci toho systému umístěný. Pro organizaci již se ten únik dat týká, se jedná bez pochyby o velice závažný problém. Zranitelnosti, které umožní vzdáleně přistupovat k různým systémům, s námi ale minulý týden byly i v trošku jiné podobě, například v oblasti automobilů. Je to tak, čínští vědci totiž objevili desítky zranitelností v automobilu, konkrétně tedy Mercedes Benz E-Class. Ty nejzávažnější zranitelnosti umožnili vzdáleně odemknout dveře automobilu a dokonce i nastartovat motor. Žádné další, řekněme, ještě kritičtější funkce automobilů ale tyto zranitelnosti neovlivňovaly. Podle odborníků mohly tyto zranitelnosti postihnout jen v Číně až 2 miliony vozidel. Tyto zranitelnosti byly výsledkem skoro dvouletého výzkumu, který zveřejnili zástupci společnosti SkyGo. A daimler minulý týden na Black Hat konferenci o kybernetické bezpečnosti. Samozřejmě bez e, nějakých hlubších technických detailů. Společnost na to reagovala tak, že i na základě výsledků tohoto výzkumu už v prosinci roku 2019 e, oznámila partnerství se skupinou Group 360 s cílem právě posílit zabezpečení IT svých. Automobilu. Ta poslední zpráva, kterou se s vámi dnes rozloučíme, dámy a pánové, se týká úniku dat společnosti Intel. Je to zpráva, která si získala poměrně hodně titulků v médiích a to primárně z toho důvodu, že ten balík je poměrně veliký, jedná se o celkem 20 GB a je z poměrně nedávné doby. Ten balík byl umístěný na volně přístupné úložiště v druhé půlce minulého týdne, ale jedná se o balík, který byl získaný útočníkem, který našel špatně nakonfigurovaný server Intelu dříve v tomto roce. V rámci těch 20 GB jsou data o některých platformách Intelu, konkrétně třeba zdrojové kódy firmwareů pro některé její procesory a co si získalo velkou pozornost médií, v rámci těch zdrojových kódů firmwareů jsou i některé odkazy, které zmiňují slovíčko backdoor. Přestože na první pohled by se mohlo zdát, že už jenom zmínka o backdooru v jakémkoliv firmwareu nebo zdrojovém kódu musí nutně znamenat, že ten firmware je záměrně kompromitovaný nebo záměrně poskytuje přístup nějaké třetí straně, který by tam být neměl, v tomhle případě se zdá, že se nebude jednat o nic až tak závažného a jedná se jenom o určitou terminologii, kterou používá interní Intelový tým. Respektive doufejme, že taková bude pravda. Dle prvních analýz těch zdrojových kódů se zdá, že je to tak. Pro úplnost stojí za zmínku, že ten prvotní útočník pro nedostatek lepšího termínu, který získal data z toho špatně nakonfigurovaného serveru, následně předal ten balík dat tedy Kotmenovi, člověku, který provozuje portál, na němž jsou publikovány spousty dat. Z různých úniků dat z velkých organizací. A tenhle ten člověk údajně získal ta data po nalezení serveru, který podle toho popisu umožňoval volně procházet adresářovou strukturu serveru a jednalo se o server Intelu, který byl umístěný v Akamai CDN. Za předpokladu, že tahle historka je pravdivá, ukazuje velmi hezky na nedostatečné zabezpečení některých systémů, které Intel provozuje. To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Děkujeme vám za pozornost a doufáme, že se k nám připojíte příště. Naslyšenou.